Aha, on nebude klesit, ale on bude odlupovat. To bude Karel Gott. Já si myslím, že to je Karel Gott. Ne Karel, co jsem hovorila? Je to Karel. Jasné. Sehr gut. Ráno to připravoval, 5 hodin, hele, ty papírky lepil a pak to sem přijel strhnout. Ale keď prižmuriš oči, je to tam. Všetko, čo je z Mníchove na prd, všetko. Vrátanie tohoto. Ne. Nice. Danke schön, bye bye.